Video o dracích už jsem nějakou dobu sliboval a asi by se obecně na tomto kanále dalo čekat. Jsou to přeci jen jedni z nejznámějších magických tvorů obecně a jejich jméno v anglickém jazyce se objevuje i v názvu tohoto kanálu. A zřejmě to není vůbec špatná volba, jelikož právě o oheň chrlících příšerách toho víme poměrně hodně a tak nás čeká jeden z nejdalších dílů obludného obludárina. To, jak drak vypadá, asi není úplně třeba dopodrobna popisovat. No, i když. Už několikrát se mi stalo, že mě někdo upozornil, že ve filmovém zpracování jejich podoba spíše odpovídá vyvernám. Já na toto ale odborník nejsem a tak budu rád, když někdo tento rozdíl rozebere. Obecně, co jsem pochopil, by mělo jít do toho, že draci mají 4 končetiny, zatímco vyverny 2. K tomu samozřejmě mají křídla a právě vyverny by měly mít přední končetiny srostlé s křídly, ale možná je to jinak a proto vás žádám o doplnění. Obecně ale můžeme říct, že draci jsou v dospělosti ohromná okřídlená zvířata, schopna chrlit oheň. Díky jejich velikosti se poměrně těžko ukrývají před mudly. Naštěstí mají většinou poměrně samotářskou povahu a tak se drží ve vyhrazených nezakreslitelných oblastech nebo vysokých horských oblastech. Samice bývají obvykle větší než samci. Nehledě na to ale bývají draci vyzbrojeni ostrými zuby, různými rohy na různých částech těla a také velmi silnou a odolnou kůží pokrytou šupinami. Jsou klasifikováni 5X, což znamená na ministerstvu kouzel, že si s nimi dokáže poradit jen skutečně velmi schopný školený kouzelník. A obvykle na to ani nestačí sám. I proto už v roce 1709 zakázala jejich chov Mezinárodní úmluva kouzelníků a jejich vejci jsou tedy neobchodovatelným zbožím kategorie A. Jiné části dračího těla jsou ovšem velmi ceněné. Jak objevil Albus Brumbál, jejich krev má hned 12 různých využití. Například jako přísada do lektvaru. Stejně tak mohou posloužit jejich rohy, krev nebo třeba játra. Blány z dračích srdcí se pak využívají jako játra hůlek a jejich kůže je extrémně odolná. Ideální na výrobu ochranných oděvů a rukavic. Celkově existuje 10 čistokrevných druhů draků, ty se ovšem mohou mezi sebou navzájem křížit, což může vést i k unikátním hybridním rasám. Nicméně se teď podíváme na 10 oficiálních plemen. Novozélandský opálooký drak. Kde žije, celkem logicky odvodíme z jeho jména. Díky nedostatku teritoria čas od času ovšem migruje i do blízké Austrálie. Na rozdíl od většiny draků, opálooci sídlí v údolích a nížinách. Jde také o poměrně klidné plemeno, s výjimkou lovu útočí minimálně. Navíc jsou jejich oblíbenou potravou ovce, takže necílí na lidské obyvatelstvo. Jejich vejce jsou světle šedá. Draci, kteří se z nich narodí, pak dosahují časem váhy od 2 do 3 tun, což značí střední velikost mezi draky. Tělo tohoto druhu je pokryto perleťovými šupinami a má lesklé mnohobarevné oči, od kterých získal své jméno. Čínský ohniváč, někdy nazývaný jako lví drak. Tento druh se nejvýznamněji liší od ostatních. Jméno ohniváč získal podle ohně vystupujícího z jeho nozder, když je rozlícený. Jeho tělo je pokryto purpurovými šupinami a hlavu zdobí věnec špičatých zlatých hrotů. Typickým znakem jsou pro ně i výrazně vystouplé oči. Skořápky jejich vajec karmínové barvy se zlatými skvrnami jsou pak hojně využívány v čínských kouzlech a lektvarech. Ohniváči mohou dosáhnout váhy až 4 tun a jsou poměrně agresivní. Ovšem ne vůči vlastnímu druhu. Na rozdíl od většiny draků jsou ochotní sdílet jednu oblast i s dalšími ohniváči. Jeho potravou jsou nejvíce prasata a lidé, takže se mějte na pozoru. Právě s tímto drakem se utkal Viktor Krum při turnaji 3 kouzelnických škol. Obyčejný velšský zelený drak. Jeden z nejklidnějších draků, podobně jako opálooký, se živí především ovcemi a zdržuje se v horských oblastech. Lidem se cílevědomě vyhýbá a jelikož jeho barva splývá krásně z lesy, jeho ukrytí v Británii nebylo až tak problematické. Je charakteristický svým melodickým řevem, ohněm chrleným v tenkých plamíncích a zemitě hnědými vejci se zelenými skvrnami. Fleur Delacourová jej měla za soupeře v prvním úkolu turnaje v knize Harry Potter a ohnivý pohár, což byla možná asi ta nejlepší varianta ze všech. Hebridský černý drak. Zůstáváme na britských ostrovech. Tam se totiž tito samotářští draci vyskytují. Jsou daleko agresivnější než velští zelení, ale obvykle se také živí spíše zvěří, než aby napadali lidi. Možná i proto, že je pod ochranou vzal kouzelnický klan McFastových, který na Hebridských ostrovech žije. Hebridský drak dorůstá délky až 30 stop, jeho tělo je pokryto drsnými šupinami s purpurovými oky a navíc se mu podél hřbetu táhne řada ostrých destíček. Jeho rozpětí křídel připomíná netopíra a na konci ocasu mají jako další zbraň připravený šípovitý bodec. Maďarský trnoocasý drak. S tímto drakem měl zase tu čest Harry Potter, osobně při turnaji 3 kouzelnických škol. Mohl se tak přesvědčit, že jde zřejmě o nejnebezpečnější z dračích plemen.
Dokáže chrlit oheň až na 50 stop a typickým je pro něj trnovitý ocas, který je již odmala plně vyvinutý a právě jim mládě prorazí z kořápku šedého vejce, když se dere na svět. Jinak jsou pro něj typické žluté oči a bronzově zlaté rohy na hlavě. Trnoocasí drak se živí dobytkem, ale pokud bude mít možnost, určitě si raději uloví člověka. Norský ostrohřbetý drak. Tak s tímto drakem se Harry, Ron a Hermiona setkali už při svém prvním ročníku v Bradavicích. A byl to unikátní zážitek, přeci jenom málo komu se poštěstí vidět, jak se líhne drak. Černé vejce tohoto draka se totiž dostalo k Hagridovi, který právě po tomto stvoření vždy toužil. Navíc je ostrohřbetý drak jedním ze vzácnějších plemen, takže i v tomto se vzácnost tohoto momentu zvyšuje. Jinak to ale není příliš dobrá volba na domácího mazlíčka. Tento druh draka totiž získává schopnost chrlit oheň téměř po narození a je extrémně agresivní. Vzhledem se velmi podobá maďarskému trnoocasému drakovi, na rozdíl od něj má ale místo trnů ostré destičky na hřbetě. Jeho potravou bývají různí suchozemští savci, ovšem kromě nich nepohrdne ani mořskými tvory. Dokonce se uvádí, že v roce 1802 jeden z draků jako kořist odnesl velrybí mládě. Peruánský zmiozubý drak. Že jde o nejmenší plemeno, si tento druh kompenzuje tím, že je naopak nejrychlejším letcem mezi dračími druhy. Dosahuje délky pouhých 15 stop, má měděné šupiny a jeho rohy a zuby jsou extrémně jedovaté. Běžně se živí různými druhy dobytka, ovšem má takovou oblibu v lidském mase, že musela být jeho populace koncem 19. století značně zredukována pracovníky Mezinárodního sdružení kouzelníků. Decimoval totiž lidskou populaci a hrozilo, že se tento druh draka přemnoží. Rumunský dlouhorohý drak. Rumunsko je v současnosti největší dračí rezervací a obecně je studium draků v této zemi velmi populární. To se týká právě i tamních dlouhorohých draků, jejichž populace začala rapidně klesat. A kouzelníci se jí snaží alespoň udržet na stejné míře. Drak byl zabíjen především pro jeho rohy, které v rozemleté podobě fungují jako důležitá přísada lektvarů. Jinak má tento druh na těle tmavozelené šupiny, zmiňované rohy pak mají barvu třpitícího se zlata. Švédský krátkonosý drak. Tento druh si libuje v životě v pustých neobydlených horských oblastech a tak napadá člověka jen minimálně. Jeho kůže má stříbro-modrou barvu a je oblíbeným materiálem pro ochranné oděvy a rukavice. Plameny, které chlí, mají na rozdíl od ostatních draků také modrou barvu, to ale neznamená, že by měly být méně ničivé. Naopak jsou schopny spálit cokoliv na úhel během pár vteřin. Právě s tímto drakem se utkal Cedric Diggory při turnaji. Ukrajinský železnobřichý drak. Poslední popsaný drak v učebnici Fantastická zvířata a kde je najít, tedy alespoň v mém vydání. Největší exempláře tohoto draka dosahovaly váhy až 6 tun, to tedy znamená, že jde o největší plemeno, což způsobuje, že je nejpomalejším letcem ze všech. Tomu ale na nebezpečnosti nijak neubírá. Svou váhou dokáže rozdrtit celé budovy a chrlení ohně mu jde také znamenitě. Jeho šupiny mají kovově šedou barvu, oči jsou rudé a jeho spáry jsou velmi dlouhé a ostré. Chování tohoto druhu pečlivě kontroluje ukrajinská kouzelnická instituce již od roku 1799. Tehdy totiž drak unesl z Černého moře celou loď. V tu dobu na ní naštěstí ale nebyla posádka. Tento druh draka je také posledním, se kterým se setkala hlavní trojice. Právě jeho exemplář se ukrýval před trezorem Lestrangeových. Máme za sebou 10 druhů, které popsal ve svém díle Mlok Scamander. Při pátrání jsem ale na internetu objevil ještě 2 konkrétně popsaná plemena. No, popsaných my o nich vlastně kromě jména v podstatě nic nevíme. Mělo by jít o portugalského dlouhonosého draka a katalánského ohniváče. Můžu se asi jen domýšlet, o jaké draky jde, pravděpodobně je ale možné, že vznikly právě křížením některých z předchozích druhů. Pravdu nám ale asi bude muset někdy doplnit paní Rowlingová, jinak se ji nikdy nedozvíme. Já doufám, že se vám dnešní díl obludného obludária líbil a pokud ano, tak by mě moc potěšilo, kdybyste tomuto videu dali like. Pokud vás Harry Potter zajímá a baví vás podobná videa, určitě byste měli i zvážit tlačítko odběru a pokud chcete tento kanál přímo podpořit, můžete to udělat skrze tlačítko připojit se. To už bude ode mě všechno a já doufám, že se společně uvidíme u dalšího dílu obludného obludária, Potterovy hodinky, magické sedmičky či kteréhokoliv jiného pořadu na tomto kanále.